Z druhé světové války po bojišti pobíhali smrťáci s kosou. Na... Morle War před Black Ops 1. A vydal video v reakci na tvůj hate na skiny v Modern Warfare 3. <těk> <těk> OK, boys, na to se musíme okamžitě podívat. Já no, si musím okamžitě podívat, jestli mě Ady vyloženě nahaložil. Ústí simulátor má Žesky jsou lepší než kdykoliv předtím. A to je jako to real? Je on mě v tom označil, já už to vidím. Z Call of Duty se stává barevný nesmysl, který s realitou nemá nic společného. To je věta, kterou často vydám na streamu nebo v komentářích. To je pravda, to je jako velká část komunity. To není jako jenom můj názor samozřejmě, to je jako ty lidi, co furt kotku a stejně kupujou další díl, nebo sledují další díl. Hail to the king, baby. Tak League of Legends, jsi závislá a furt to je tvoje série, jako strávil se na tom dost let. Dokonce nedávno i na tohle téma reagoval na Twitchi Agraelus. Tak se pojďme podívat, jak to bylo s těma nesmyslama v minulosti. Když pomineme to, že první zombíci dorazili do Call of Duty World at War už v roce 2008, tak se o rok později v Black Ops 3 objevili roboti a barevný skiny. Tenhle díl Call of Duty byl ale... To the king, baby. Black Ops 3 byli rok po World at War. Nemyslím Black Ops 2 protože Black Ops 3 je podle mě 2015, protože jsem točil kampaň. To je to, jak tam seš ten Frozen Forest furt zasazenej do budoucnosti, takže se to dalo chápat. Co už tak ale realistický nebylo, do World War 2 z roku 2017 Velký návrat, druhý světový. Grim Reaper, takže ve hře z druhé světové války po bojišti pobíhali smrťáci s kosou na... World War je před Black Ops 1, No to je, jo, to chápu, jenom jako nevím, proč Black Ops 1, když jako to, hodná. že jo, se... Call of Duty Black jo, Ops 4 2018 bylo nabušený barevnýma skinama a kamuflážem. To bylo, no. Například Galaxy Skin Dark Space. Je <laughs> to, to, to strašný. Vypadlo. Z Call of Duty se stává barevný nes... No to je jako jo, to, že to v tom Call of Duty už je bůh kolik let, že vždycky ty jsou na ty skiny a Battle Passy, to jako to se nikdo nehádá, to jako není, já neříkám, že Modern Warfare 3 je první díl Call of Duty, který vyloženě, Bomorenofa 2 to to a trojka jsou první díly Koloruty, kde jsou k... skiny. Mluvím o tom, že vždycky ty hry začnou relativně v pohodě na začátku toho ročního cyklu Kotka a pak přidávají větší a větší a větší. Sk... Pre na konci sezóny ten player count jde dolů a vyždí máš prostě ty lidi, kteří tam zůstali. Z Call of Duty se stává barevný nesmysl, který s realitou nemá nic společného. To je věta, kterou často výdám na streamu nebo v komentářích. Dokonce nedávno i na tohle téma reagoval na Twitchi Agraelus. Největší Call of Duty boom přišel v roce 2020 s Warzone. Kdy na Halloween do Storu přibyl třeba Leatherface jo. nebo Billy Zeso. Hey. že se do Warzone integrovali další dva díly Call of Duty, poválečný Cold War a Vanguardy z období druhé světové války, potkávali jsme na bojišti třeba Ghostface z Riscota, Králíka Franka nebo Godzilla a King Konga. Samozřejmě, že těch nerealistických skinů jsme v historii Call of Duty mohli vidět daleko víc, ale myslím si, že to krásně ukazuje fakt, že Call of Duty není Milsim střílečka, ale vždycky to byla a bude arkádovka. Mně osobně tenhle typ skinů nevadí, naopak si myslím, že to hru oživuje a spestřuje a měl bych s tím problém u her, jako je například Escape from Tarkov a nebo Arma. Z Call of Duty se stává... Bar... Jo, jako definitivně, jako Call of Duty je goofy arkáda ty MLG skiny a kompilace a Mountain Dew a podobný a skiny tady se jsou jako roky, to není ty něco, co by ty opravdu jako začalo až teď v, tím, že píknul Warzone, to jako souhlasím. Ale zase jako to, pro mě furt jako, pro mě furt jsou skiny, které jsou v, který jsou ještě jako dobrý, decentní, jsou to v operátoři, jsou to nějaký známý osobnosti a podobně a pak jsou skiny, které reálně jako fakt vůbec si říkáš, co to dělají jako na bojišti, že už jsou natolik jako přehnaný a vytváří tam takový jako grafický že to vlastně jako že vlastně jsou jako hnusný, ne, že nepatří do kotka skiny, nebo jinačí operátoři, nebo možná i nějaký kolaby s jinačíma sériema, ale už je to takový, už je to opravdu na té Fortnite úrovni, že prostě tam můžeš natáhnout kohokoliv, kdo je dostatečně známý, nebo bude generovat nějaký prachy. A ve finále už je to akorát fakt přeplácený, plus ty cenovky jsou jako šílený, protože operátor pek za pěti bábů do hromada skvělých indí her za pěti bábů. A to množství, kolik toho vychází vlastně skrze to. No je to, to kotko se jenom přizpůsobuje tomu prostě konzumu a toho, že furt něco potřebuješ odemikat, já potřebuji furt levelovat, furt potřebuji demasku skiny, o oh můj bože, další level na zbraň, další level na zbran, drr, 50 loků na každý zbraně, drr, drr, každý měsíc nový battle pass, který budu dělat. 100 hodin, abych měl všech 100 levelů, nebo si to koupím rovnou za 40 euro a furt, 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 furt něco, jo. To jako chápu a že bez toho by ta hra byla mrtvá, protože všichni chtějí vrát se zpátky na kod dvojku, kam to chtějí všichni a pak by to hráli měsíc a zjistili by, ta hra se vůbec nemění a nejsou tam žádný unlocky a odinstalovali by to, až to by hráli něco jiného, jo. Tu už prostě ty hry se nějakým způsobem vyvinuly a tvůj attention span a tohle to všechno a to, co vody mi v hrách, to už jako je změněný. Ale vždycky prostě je to, že to kotko začne relativně v pohodě, ty skiny jsou dobrý, nějaký jsou lehce přejenaný, ale nebo to, nebo i jako cool. A pak čím dál je v tom ročním cyklu, tím větší se tam dropujou. A už tam jsou fakt totální protože vědí, že to můžou dovolit a ty hráči ty vole, buď si ho koupej, nebo si řeknou, ty to je strašná tak za tři měsíce je nový kolo jdu, ty. Ale modern, problém Modern f 3 je, že tam všechno rovnou portuje a zároveň prostě si myslím, že to jako bude to, bude ostrý v tom, že opravdu jako udělají DLC, kde vrací věci z roku 2019 za 70 Eček. A původně to vlastně jako si měli vzít rok volno, pak to mělo být DLC, teď je z toho plná hra, což prostě to je strašná jako mlíkárna. Dojárna. Ale hej, Trailer na akci kolodu ty Duty Modern Warfare 3 představuje zombie režim s otevřeným světem. Já, ja, ono to má ty open world zombíky. Já jsem se vlastně nepodíval včera na ten reveal. Ty, já p... jsem viděl někde jak to, já jsem viděl kousíči, já jsem viděl, jak to hrajou. A vypadalo to strašně. Ty open world zombíci jsou taková p***. Nezáživná. Our patrols reported hostile contact. No, oh guys, not fortnite. No, no, no. Both of them, I think. Then went dark. There's <laughs> one! I can see him! You will infill into a low-threat zone. So nothing gets in. And nothing, I say again, nothing gets out. To mi dává Resident Evil 7 vibe, ty střeva, nebo co to bylo. Uh, no, major Resident Evil vibe. Zrovna jsem četl nějaký komentáře k tomu code co vydal, že to, že, co jsem vydal, že tomu vůbec nerozumíš, páč už to nehraješ. <laughs> Call of Duty. Call of Duty Lilith Skinny. Ne, asi straňme skiny a degeneraci. Vraťte do kotka za zábavu. V doslova máš a komentář. Co ti... Jako, ale jako prostě reálně, to je vlastně hroz... ty skiny jsou hrozivý. Lma, uplakanci v komentech, že je kotko. <laughs> <laughs> tak na to nečum, abych si zahrál Fortnite. <laughs> on mi prostě, on mi vyloženě nabídne, abych šel hrát Fortnite, když já v tom videu říkám, že vyloženě to kotko už má horší skiny než Fortnite co ti? Trochu se bojím, žádné fanoušky kod nebude zajímat reakce člověka, který vlze nehrá a dívá se na to jen, aby to pohejtil. Já si vždycky říkám, stejně jako u té Fifi, kdo je ten člověk, kdo fur kupuje dva a půl tisíce edice, aby následně kupoval Nicki Minaj, Groot a Lilith Skinny do hry, kde měsíce nefunguje anti-cheat, kde prostě měsíce jsou cheateři, kde konstantně přidávají nový píč. to grandit, grandit, grandit. Tohle to jsou lidi. Stejně jako lolkaři a fortnitáři, kteří už jsou tak že už tak obrovský desítky a stovky odnicího života investovali do té hry, že v moment, kdy vlastně jako ty rozbil tu iluzi, že to je strašlivá a dojná kráva, oni přijdou o hrozlivý svojí identity. It is what it is. Problém je, že to hejtí samotný kód fanoušci. Není to, co to bylo a Modern Ofer osobně počká na příští rok. Adis z toho třeba nadše... Wow. Content creator, jehož vyloženě 90% obsahuje Call of Duty a tři roky ho živí Call of Duty, je nadšený z novýho Call of Duty? Stejně jako všichni ze Svek a Face jsou nadšený, že vychází nový kód, protože jsou doslova na výplatní pásce, jako vyle Call Duty. Řekni mi normálně, že ještě ty frajeři, co vyloženě jenom otevírají rok, ty prostě kartičky ve FIFA jsou nadšený, že je nová FIFA. Oh, š... Vypadá to, že všechno, co chybilo Modern Warfare 2 se vrací. <tějí> jeho reálně, jeho argument je, že to, co v předchozím díle za 2,5 tisíce odstranili z dílu z roku 2019, je teď zpátky. A proto je to bomba. Kamo, ty fanoušci, reálně to je masakr. To je fakt masakr. Oni, ty jim prodáš hru v roce 2019. Pak jim za pár let prodáš mnohem horší verzi toho Modern Warfare. Oni rok to konzumují, kupou Nicky Mináš, Skiny, Groot, všechno tohle. Nadávají na to, jak první Warzone mapa byla nejlepší. A pak Vydají <laughs> trailer na Monofetři, kde vrátí to, co v tom kotku bylo 4 roky zpátky. A ty fanoušci, yes! Opět jsme to dokázali, yes! Co To Tohle z tomu se říká, mimochodem, tohle je live, fanouškovský stockholmský syndrom. Můžeš to mít u svojí oblíbený kapely, u svého streamera, režiséra, League of Legends, jo, například. To je prostě, když ty moc dobře víš, že ta hra je absolutní s... Vývojáři jsou out of touch, kompletně už to ztratilo svoje nadšení, svoje nadšení, svoji originalitu, všechno tohle, a už je to opravdu jenom cinkačka a je to jedna z největších dojných kráv v celém tomhle tom průmyslu. Ale stejně, hele, jednou za rok mě dva litry nezabijou, co když tenhle rok to bude dobrý. Je to furkotko, kotko, ne? Najednou mi bude 15, najednou budu zase běhat po pilpery po, po, po pěti s Gilly suitem. Já si myslím, že aspoň třeba na víkend by to bude dobrý. Manželka bude spát, já si dám kodečko, bude to super. Jo, a jako, hele, víš co? You do you, jsou to tvoje prachy, kamaráde. Prostě hodnotíš, hodnotíš peněženkou. Ale já si říkám, opravdu jako na koho, koho to jako prostě vždycky opravdu jako vošálí, že neironicky fakt čekají, že to bude super dobrý jo. a ty rozhodně to nebude přeplácaná hromada, když tam ještě všechny skiny z Team Modern Warfare 2, včetně těch nejvíc goofy, co tam teďko jsou do finální season, automaticky přesunou do Team Modern Warfare 3, která měla být jenom DLC, a i tak s tou vyždímou 70 až 100 eurovou hru. Hej, nikdo není zase tak náročný. Ale se na druhou stranu, když tom necháš 100 hodin, tak si to jako vyplatí asi poměrně na výkon, ale ty. Ale do.

Join forces to take out those threats. Friendly squad in the AO. Moving we'll in to assist. Strike team, you have execute authority. Proceed to the high threat zone. Speed am back! <laughs> Takhle vypadají jo. By the way, píšou ty sami fanoušci, co ještě před půl rokem byli si nevzali ten rok volna, aby konečně nabrali síly a udělali dobrý díl. Ne asi. Ty reálně bráníš díl, který, a teď pozor, 8 měsíců zpátky vůbec neměl vzniknout, měl si vzít rok volna, jako to měli Ubisoft s Assassinem, než přišli s Origins, aby nabrali inspiraci, oddechli si, ale akcionáři řekli ani kamaráde. Potom to změnili, že Modern Warfare, OK, uděláme DLC, uděláme poprvé, uděláme datadisk velký příběhový k Modern Warfare 2, který bude třeba za 30-40 Dček a bude tam další kampaně tohle sto. Že to jako aspoň bude to. Ale pak si řekli, kámo, 40, když jsou, se koupí Vault edici? Kamaráde, akcie se musí točit. BAM! A máš tady rok po Modern Warfare 2. Modern Warfare 3. To se nikdy nestalo, že by takhle stejná série v kotku, jako stejná linie příběhová, vyšla rok po sobě. Nakrančovaný. Jenom tam prostě vzali ten základ z MV2 ty skiny a přijali tam takové ty věci. Jakože... Oh, Cancel slide je zpátky, jo! Úžasný, bombastický, pojď Warzone. Ale do to, že si vzal něco, co bylo v Modern Warfare 2019, takou p... jako cancel slide, a úmyslně to nedali do Modern Warfare 2, protože jsou p... a absolutně jsou mimo, jsou out of touch se svojí vlastní komunitou. A vrátí to tady do hry za dva litry. Wow. Wow, jaký to skvělý rock beat, kolo ty fanouškem, bro. Ty p... Seriózně, jako já ti nevím. Jako, tohle z jasně, pokud fanoušek, hele jsou to tvoje prachy, jestli co chceš, ale do... V tom kontextu toho, když vidíš třeba indie scénu, vidíš ty, co se dá koupit, vidíš Baldur's Gate 3 za 60 euro, vidíš Hades, vidíš, jaký všechny indie hry vyšly, jenom tady ten rok, vidíš, že ty Alan Wake 2 bude obrovský skok po dekádě a chtějí za něj jenom 50 eček. Tak tohle je prostě a jednoduše jenom opravdu smutný to je celý. Tohle je prostě vyprázdněná, profitem hnaná, korporátní série, která už dávno, dávno ztratila jakoukoliv svoji identitu mimo 15 letý zúmery. A pak ji na chvíli získala zpátky tím Modern Warfare 2019 dílem, který byl opravdu dobrý při zemi, držel se realisticky, bylo to nice. Než jim došlo ty ale jako v tam neběhá Nicky který svítí prdel, tak nikdo nebude kupovat balíčky za 20 euro na jednoho vy... operátora. Rozumíš mi? Brosky. Brosky. Hmm. No, každopádně, definitivně, ale jako zase na druhou stranu, ty vole, ty z 15 v komentářích u, u komentářích o Temra mají jako pravdu s tím, že pro mě byl pík Call of Duty Modern Warfare ale jednička v roce 2007, kdy tyhle ty frajeři byli buď ve fotrových koulích, anebo pravděpodobně ještě ani neuměli psát na klávesnici. Nová generace, nový herní režimy, skiny, fotrová kreditka, let's fucking go. Pane Zadek, díky moc, bratře, za 41 měsíců. Roman, 59, děkuji ti. Kisame, za 15, děkuji ti. Phantom Liberty za 30 euro versus nový kod za 70. Zase, v obojí je něco, co mělo původně být datadisk. U Phantom Liberty, u toho zůstali a, udělali, a opravdu tři roky dělali na datadisku, který je kurva dobrý, na 15 hodin zajímavý questy, všechno tohle slovo a zároveň opravili celou tu základní hru, a update-nuli všechno od textur po obličeje a tohle stalo. Tady máš DLC, který rozmrdali na celou hru, potom co řekli, že to neudělají, a ještě je to pokračování Modern Warfare hnedka po roce za 70 -téček. A ještě k tomu to ani není konec té Modern Warfare série, protože tam všichni záporáci žijou, takže to ani nejde podle té linky, té původní Modern Warfare trilogie. Yikes. Když je ti 15, tak je tvůj pík kotko, který právě vychází. Jo, samozřejmě, hele, vždycky to je, vždycky to je o tom, že ty vole, ta nejlepší vole hudba, ty nejlepší seriály, filmy a hry vycházely v době, kdy ty jsi byl v té absolutně bezstarostné fázi. Ty jsi byl mezi těma 12 až třeba 20. Ty jsi opravdu prostě měl. Všechno pro tebe bylo fresh, nikdo tě ty vole nezastavil, možná tvoje peněženka vole prostě, jo, a neměl si žádný, tak, vole, neměl si žádný starosti v tomhle tom jako, ohledu, jak jsi stěl. To je klasika, pak už všechno jakoby, je, je, je kopie, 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 a pak už jsi jako potupili, když, když, to už konzumuješ roky a roky a roky, že jo. Super, díky za 80 čůzek, to dneska jde. Dneska docela decent, bratře. XDDD, díky za 80. Pak vyjde Modern Warfare 1, 1, 1, 1, protože se nenaučili, jak se píše čtyřka už od Black Ops. Kamo, když to Black Ops vyšlo 4 a byly tam fakt takhle ty vole, ty 4 Ička. Místo toho tam, tam bylo prostě doma IV, pre američani nezrozumějí ty vole, tadyhle z té numerice. Uf, no to byl ten díl, kde to byl jediný díl, kde si řekli, že kolem hráči už nechtějí hrát single player, tak prostě rovnou vydali Bell Royale, který byl absolutně otřesný a multiplayer, který byl průměrný. Ty píčo, to bylo, to fakt Black Ops 4 jestli jsi myslel, že Infinite Warfare byl low point Call of Duty, pak bylo ještě ty vole Black Ops 4. To byla totální mega sračka. To fakt bylo v době, kdy oni si říkali, OK, my jsme úplně v píči. My teď musíme citlivě remakenout nějaký milovaný díl, jinak jsme úplně v prdeli. A povedlo se jim to. Udělali tu Modern Warfare 2019. -ku. Walls of the Fallen nám dneska psali developeři, budeme mít klíč, budeme to hrát a vypadá to dost dobře. Díval jsem se chvilku u Koha Carnage a u dalších, co to dneska hráli early. A vypadá to pěkně, vypadá to jako dost dobrá soulovka. Já se těším. Takže se těším, baby. Takže to, takže tak. A Spider-Man budeme mít 19. a měla tam být věc, že já bych nemohl to hrát o ten den dřív protože jsem měl být na launch hry v Praze, ale nakonec to přehodnotili a budu moc zůstat tady a budu to moc hrát a jet z tady bomby. Ale jsem rozhodně nesklamalo. Připoští pát Belfield série a je to komplet ever moment. A Belfield, jako Belfield umřel s úplně jinak, nebo umřel. Belfield umřel z úplně jináčích důvodů než Kotko, protože Kotko neumřelo. Kotko má teď rekordní profity. To se jako plynule prostě dalo na ten Bell Royal a to, co teď jako tam vytváří s těma skinama. OK, Vojtas, se mě fakt nasral s tím názorem na kotku. Už mám předobenou Vault edici, takže jdeš hezky na display použitýho digitálního těhotenského testu. Kurva. Tak ještě, že tady nejsou Assassin's fanoušci, co mi píšou, že Miráš je opravdu návrat ke kořenům a není to přeskinovaná Valhalla, která jako rád kračí. Hej. Je to návrat do prdele. No tak jako z nebudeš mít ten těhotenský test, podle mě. Prospank vyjde v roce 2024? Jo. Jo, jo, souhlasím. Low point byl Hardline. Hardline stál za hovno a byl na rychlost po čtyřce, ale pak ho fixnuli, pak to dostalo to nějaký to druhý studio, který to zachraňovalo a hodně, hodně, hodně ten Hardline fixnuli. Ale to bylo až x měsíců po vydání. při vydání byl každopádně Hardline za trest, no. Ta kampaň byla aspoň trošku originální, ale, ale. Ten si myslím, že píkel lolko. Ne, ne. Čau, zkoušel jsi už Far Cry 6? Ne. Já tu sérii neznám moc a hlavně nemám rád střílečky. Takže tak. Každopádně, chcete, abychom se podívali na Assassin's Creed Dobrá, ale nebudu se dělat na Spider-Man 2, je na streamu, protože chci být překvapený sám a budu to hrát 20. října, jasný? To já chápu, hele. Ghost a na dvojku budeme hrát taky, budeme jí mít dřív, protože tam je ta ultimate edice, co to bude mít dva dny dřív. Tu, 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 tu. Jo, no. Tak já nevím, čet, mám tady tu kolektorku, jakoby, mám ji rozbalit, nebo jak? Jako stejně jako in-game store, vůbec do ní nemusím líst, jo. Ale to dneska musíme dohrát to AC Mirage. Dneska to dohrajeme a pak uvidíme, jestli ještě dáme nějaký noční chill nebo něco. Je pátek, ale ty vole, ono zase jako to, že je víkend, už moc jako neznamená protože lidi chodí spát opravdu jako tak jako v 11, takže mě to, já se už na to docela orientuju, teď pravidelně už se mi daří stávat v 11, takže si myslím, že tyhle ty jako streamy vole v 7 nebo před sedmou reálně jsem jako ready na ně jako tady najet, protože si opravdu jako ty vole v tomhle s tomto Spider-Man je poslední hra roku, která by mohla vyprodukovat 10 lidí na streamu, a uh, ne. Hry ti nevyprodukujou diváky, to už dávno neplatí ty musíš udělat tu snahu v tom promu mimo, na ty další, na ty další a, socky. Ty bys musel dělat YouTube pozvánku, musel bych to dělat na Facebook, který už nepoužívám, co bych udělat Instagram post třeba dva dny předem a potom to pustit v perfektní část, třeba v 8 večer a mít tady giveaway vole o 5 koupí, pak možná, pak možná. Jinak, a jsem si tím naprosto jistý, a klidně si pište, kolikrát ever budete chtít, ale prostě tak to jako je, a nemůže za to nikdo jiný než my všichni dohromady, jakožto konzumenti a diváci, bude nejsledovanější stream celý CZSK Twitch scény ten rok. Fortnite turnaj v prosinci. Stejně jako minulý rok, překonal i vrag na Rock opening. Úplně easy. Jo? To Fonko má ten drive pro ty malé, který jsem nalítnou, který nalítnou prostě z komunit, nalítnou z TikToku, nalítnou všechno tajemství. To prostě je Hezky to, hezky. Ragnarok byl mnohem větší lounge, ani tehdy 10 lidí nebylo. Bylo, bylo, na Ragnarok bylo ve, 14 000 lidí, podle mě, v lounge, nebo něco takového. Minimálně na ty první dvě hodiny, kdy jsem tady byl v tom make-upu. To je smutný. To není smutný. To je realita. Jo, a ty teď jako buď můžeš brečet, nebo na to můžeš monetizovat, nebo musíš prostě kurva přijmout že děláš content, který, nebo že hraješ hry, které jsou spíš pro lidi ty vole 20, 18, plus, který ale zase jejich výhoda je, že ti nenamrdají všechny prachy do výbaku, místo toho ty vole tady mají na sebe a na donoše. A vlastně ty vole, to, že ty jsi jako vole spíš jako v té menší subkultuře, jako kurva fix, ty vole, já v tom nevidím jako pro hru, protože ty vole tam jsem jako celý život. Vole. Já neposlouchám kapely, protože jsou kurva populární a nehrajou hry, protože ty vole jsou kurva známí a tohle je to všechno. Jo? I když vlastně ten Fortnite turnaj nebude nejsledovanější stream tady je z toho roku, protože já jsem zapomněl na Hogwarts Legacy. Takže proč to promo neuděláš? <laughs> já, Ok, dobře. Fenix, já ti na to odpovím bez toho, abych byl píčus. Protože mi to je uprdele. Mně to nic nedá. Tady bude akorát plus 3K lidí z dávno uzavřeného a dávno uzavřeného YouTube a Facebooku, a někde z TikToku a z to, který, když si neudělají ten čas a sami nevědějí, ty vole, že ten stream tady jako je, vole, a nesledují můj Instagram, to budou idioti, který vyloženě se budou ptát na sračky, budou to spoilerovat, budou akorát psát píčoviny. Mě to nebaví. Já už nemám potřebu expandovat a sát do tady jestli jako normán části, jo? Není úplně vončo. To není pro mě. Není pro mě. OK, Vojtas, tvůj názor na kotko tě oficiálně posunu na screen lednice, proč jsem kurva na lednici? Proč jsem kurva na lednici? Definitivně tu při poslední Fortnite turnaj nebyli takový idioti, že jsem kvůli tomu dočasně přišel o moda. Ty jsi přišel o moda kvůli tomu, že jsi byl absolutně vytiltěný z toho, že tady jsou lidi, kteří jsou nadšení z Fortniteu. Víš, co tady bylo nakonec Gárovo Ragnarok, což byla teda ta jako dospělácká ty vole hra, kde jako to není Fortnite, pedofilové. jo, takže reálně my si jako fakt nemáme co vyčítat v tom ohledu, že na ten Fortnite tady totálně vyukám time to rozsekali lidi, kteří jsou nadšený do té hry a mají mnohem větší energii, emoty, spam a všechno tohle to, než lidi, kteří chodí tady na běžný ty vole AAA hry. Jako sorry chlapci, ale v moment, kdy vás opravdu ty vole, ty mladí totálně vyjebou ve vaší vlastní hře, kterou tady trénujete, vole, prostě jako roky, vole, od BTPV, vole, nejde po nějaký nejde. force inspirace a podobně. Ty tak jako sorry, ale ty vole. To už prostě opravdu jako znamená, hele, už se to jako někam posunulo za tu, vole, dekádu, co to čím Tak jako se nějakým způsobem tomu přizpůsob, ale ty vole nebrej, že je tady něco nového, úspěšnějšího, kde tam je ty vole, ta mladistvá vznětlivost a ten fire. Spíčovina, ale. Hmm. To na mě nemůžeš já už jsem prakticky ve starobním důchodu, takže hej, čili já jsem úplně v já si zahraju, zahraju Spidermana, a vole všechno tady je z já projdu ty nové hry, které tady jsou, ale pro mě už nedává absolutně smysl hantit jakýkoliv gouly. Jo? Hantit jakýkoliv gouly. Tady je nějaký vole work-life balance, to je moje priorita, jo? aby tady zůstaly nějaké ty vole jako tok samozřejmě financí a nějaký jako to, že tady já budu určitý početní vole v týdnu, nějaký hodiny a tady je to všechno vole, doděláš si ty smlouvy a tohle to, jo. Ale hánti ty gouly. Ty vole reálně proč? Já jediný s kým kurva soupeřím jsem já. Tady jo, do prdele, ukaž mi ty vole někoho za poslední dva roky, kdo se bytě jenom přiblížil tomu, co tady bylo s Vávrou. Ani píču. Není. Vůbec. Naopak. Jenom se oddalujou. Jo? Prostě. Ukaž někoho, kdo se ty vole za poslední dva roky přiblížil ty vole z tomu vrcholnému subcountu, co tady byl. Těch nějakých 13 stavů. Není vole. Naposledy to byl k Snappy a Herdin v ten samý měsíc, co my jsme jednuli těch 13. Od té doby se mu nikdo ani nepřiblížil. To je blbost ty vole. Kolik by musel mít ty vole lidí s peněženkou ready prostě, aby to. A hype vole nejdelší, jsme taky slainuli, chápeš? Teď už prostě tohle Toto se to už je jako dobytý. Ty máš vždycky nějaký, jako ty máš nějakou jako audience, nějakou bublinu. A stejně jako na YouTube v roce 2016, 17, 18, já jsem prostě už byl absolutně jako na vrcholu toho, co můžeš u kompletních let v češtině bez webky dosáhnout, u těch nových triple her. Fetty Pillow. Ano, Georgi. A Fetty má definitivně ty vole teď má definitivně jako teď momentálně potenciál trhnout jakýkoliv z těch rekordů. To jako sto pro no. Takže... Jo, to já už jako, hele, víš ty jsi jako nějakým způsobem ty vole dobil jako ty vole tu jako let's play scénu a teď už to ani není zábava v tom smyslu, že tam už není nikdo ty vole, nikdo, kdyby vůbec jako ty vole mohl, jako už oni, tam reálně už ty lidi pak odcházejí, ty tvůrci. To samý je teď na českém Twitchi. To už není o tom, že by tady byla konkurence, co mi dejchá ty vole na záda. Ty lidi mizej, protože jim je 30, protože některý mají manželky, protože už reálně jdou do toho víc work-life balanců. A už to není o tom hastlení, už je to o tom, viděl jsem hromadu peněz a furt tady můžu brát 100, 200, 300 k měsíčně a už jenom ty vole nechci kurva sedět 12 hodin ty vole denně prostě u monitoru. Jo? A to je naprosto v pořádku, to je naprosto legitimní a je to nějaký vývoj ty vole toho, že se do prdele ne každý z nás je 18 letý ty vole opat, co je tady prostě ready rozmrdat celý svět, aby ty vole byl na vrchních příčkách. Chápeš, ne? Hail to the king, baby. Takže tak, to jako, hej, Takže už nemáš žádný plány jakkoliv zlepšovat stream. To jsem neřekl a respektive já to z toho necítím. Ty vole, zlepšení streamu a hantění čísel nejsou ty stejné věci. Jo, protože to by znamenalo, že Justin Bieber je nejkvalitnější hudebník naší generace. Jo, rozumíš mi, co to jako implikuje. Tady zlepšení streamu jako takovýho, jestli se ptáš na to, jestli třeba hodlám jako ty vole zavíst to, že budu každý tady budu 7 ze 7 dní v týdnu a budu dělat 12 hodinový streamy, no tak to rozhodně ne. Se bavím opravdu o čistém grindu a obětování všech aspektů svého života pro primárně tady tu práci, no tak to rozhodně ne, to fakt neplánuju. Naopak, jo, naopak tam, co ale třeba jako je zlepšení a já, jak říkám to už do prdele asi po 80. je ten rok, mnohem radši mám streamery, ty vole, jako je Meli ten rok, kde ty máš 4-5 hodinový stream, místo 12 hodinu, jo, 10 hodinu, jo. Ale je to kurva zábavný od začátku do konce, protože je tam ty vole energie a vidíš, že ten člověk, ty vole, má prostě ten čas off, má dost času prostě na svoje věci a tohle sto, a pak přijde a má ty vole co říct, má joky, má všechno tady to, jo. Protože je do prdele, ty vole, jako prostě. Jako jak dlouho je udržitelný to, že já nevím, vadí až 10-12 hodinový streamy prostě jako pro ty lidi, kteří jako, kde tam jako pak na to mají mý, jako brát čas, čím jsou starší, že jo. do Takže to, čili zlepšení streamu není jenom o tom, že honíš lepší čísla. Vole, v roce 2020, v červnu, jsem hrál Warzone, Fall Guys a Tom tady donatovala hromada dalších lidí, já jsem za jediný měsíc udělal 600 tisíc v donatech. Za ten jeden měsíc v červnu jsem podle mě měl třeba obrat ty vole saby donaty dohromady, byl třeba 1,2 milionu. To je něco neskutečného. A jenom z toho samotného čísla by ti to mělo odpálit hlavu. Ale tím, že jsem neměl absolutně žádný skurvený balans v žádném jiném aspektu života, tak to bylo absolutně otřesné a ty streamy reálně stály za hovno. Já jsem prostě nebyl jako happy absolutně tam. Vůbec. Jo? AKA, teď místo toho, můžeš vole, jako nějakým způsobem vole, líp kontrolovat nějaký svoje výbuchy, můžeš prostě dělat playthrough, můžeš se na to soustředit, můžeš mít ty vole konzistentnější vole komentář, všechno tady to. A nemusí to do ty vole být nic kurva o tom, že by si hitoval nějaký nový čísla. Takže tak, to je prostě jako to, to je... Navíc, navíc, Hail to the king, baby. Dlouhodobo, dl, jako hele, ta výdrž dělat něco roky, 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 roky. Taky jedna kvalita ty vole streamu a streamerů je, jak dlouho zvládnou držet nějakou laťku a kvalitu, bez toho, aby z toho nebyli kompletně vyhořelí. A nebo nestratili úplně jako kompletně jakoukoliv jako ty vole energii a celkově jako pocit toho, že ještě dělá něco nového a fakticky je to pro ně ty vole, tady si píchnu vole, jedu nějaký hodiny a pak jdu zase off, rozumíš mi? Je konkrétně opat honí příčky, jsem nikdy neřekl, já jsem mluvil 18 o tým což mu není, bratr, si mě nepochopil zásadně. Čer dobrý, umíte spamovat? Dobrý, čaj, umíte spamovat? Ale každopádně, uh, vždycky říkáte, vole, chtějí jste real talk, po hodě, dobrý, OK, už to chápu, už držím píču, jdeme hrát. Stačí si říct, boys, stačí si říct, tím tady pro vás. Uh, takže to, uh, moje pointa je, ty můžeš gránit, bombastický, můžeš mít větší čísla, ti to úplně k hovnu, protože ty vole potom jako stejně v to prostě ty vole si neumíš jako užít a neumíš to dát do nějakého balancu. Bombastický ty vole. Až budeš důchodu, tak budeš mít dostatek času. Uh, Honzo, já nechci být ten člověk, který reálně všechno svoje životní štěstí a tohle to odkládá do důchodu, kde to pak stejně neudělá, protože už nemá s kým jet a je starý a tohle to všechno. To je retardovaný názor a jestli takhle žiješ svůj život, budeš jednou zklamaný. Hmm. Takže to, to jako jenom, jo, ale Takže tak, čili prostě... Já neříkám, že grind je pro děcka, to je píčové, já jsem vůbec neřekl. Já jsem ti řekl něco úplně jiného. ale já mám pocit, že prostě... Já mám pocit, že vlastně se jako úplně neprotínáme v té konverzaci, takže já to ukončím nějakým způsobem, protože tohle to jsou věci, které reálně je lepší jako probrat s lidma, který... no, jako buď jsou v podobné situaci, nebo vědějí, jako o čem mluvíš, Každopádně, hej, to je v pohodě. Jo, to je v pohodě. Do té doby, dokud se nebudu cítit jako Jirka Král, že mluvím na 12-letý Minecraft publikum, tak jsme v pohodě. Ačkej, tady se dalo zavřít. Tak tam ale vlez! <laughs> <laughs>